Nebaví vás už navštěvovat knihovnu plnou příšer a riskovat svůj holý život jen abyste si půjčili knížku od Nezba a 985. díl Vondruškovy husitské epopeje? Naše firma váš problém vyřeší, knihovna budoucnosti, nabízíme celou řadu služeb, díky kterým se do vaší knihovny budete vracet rádi. Začneme kompletní demonsterizací budovy, masožavé améby ani temní lovci církve Ivanky 9. dne nebudou nadále stát v cestě za vaším vytouženým odpočinkem s knížkou v ruce. Náš likvidační tým se skládá z ostřílených expertů, na které se můžete spolehnout. Lov krvežízlivých příšer a bláznivých sektářů je pro ně denním chlebem. Místo tyfusu a covidu 69 vás uvítá automatický systém NTK 9000, který vám poskytne ty nejlepší referenční, konzultační, informační, dezinfekční a rešeršní služby. V každém oddělení určeném pro vypůjčování posvátných textů a takzvaných deskových her. Navíc instalujeme naše elektronické pomocníky. Ti vám nabídnou excelentní reprografickou technologii patentovanou na Omikronu 5, možnost elektronického dodávání dokumentů a malé užitečné předměty za drobný poplatek. Mezi tyto předměty se řadí čtečky elektronických knih, dárkové předměty s logem knihovny a kapesní herbicid specializovaný na agresivní řepku olejku. Pokud zavoláte i hned, nabídneme vám i začlenění do našeho systému knihoven naprosto zdarma. Neváhejte a nenechte si utéct mezi knihovní služby, které všem návštěvníkům velmi ulehčí život. Nyní si asi říkáte, to je všechno moc hezké, ale co když jsem ztratil všechny své končetiny a smyslové receptory v třetí bitvě o plzeňský pivovar, jak může knihovna pomoci mně? Nezoufejte, i na vás naši skvělí konstruktéři ze Spojených států mexických mysleli. Stačí se připojit micro USB-C konektorem do seznam.cz.netu a nahrát své vědomí. Poté můžete bez omezení využívat veškeré naše služby virtuálně. Objednejte nyní a my vám zaručíme doživotní aktualizace knihovního katalogu. Po velkém výpadku jsme přišli o většinu databází katalogizovanou podle RDA ve formátu MARC 21, my se však snažíme obnovit maximum zachovaných dat a rekonstruovat data poškozená. Největším zdrojem informací jsou pro nás však menší vesnické knihovny, které ani na začátku 21. století nebyly schopny převést své lístkové katalogy. Tyto údaje jsou poté sdíleny online a zároveň zálohovány pomocí převratné technologie děrných štítků. Naše citlivá revitalizace knihovny probíhá pod dozorem profesionálních stavitelů z Magraty. Rizika této přestavby jsou minimální. Mezi vedlejší efekty, které mohou ve výjimečných případech nastat, je vznícení budovy a otevření interdimenzionálního portálu do podsvětí. V těchto případech vám reklamace nebude uznána. Volejte a objednávejte, dokud naše nabídka platí. A kolikže za naše služby žádáme? Není to 500 tisíc ani 400 tisíc, ale pouhých 350 tisíc výček. Ano, slyšeli jste správně, dámy a pánové, ale pozor, tato nabídka platí pouze teď. Ještě jednou vám to zopakuji, kompletní přestavba, sdílené úložiště, odstranění příšer a doživotní aktualizace katalogu, to vše v jednom výhodném balíčku, tak volejte 666 a budete zařazeni na čekací listinu. Knihovna budoucnosti, dozvěte se víc.